Já jsem teďko v divadle Bravo, protože tady už brzo budeme mít závěrečnou show. No a my jsme si tak říkali, že bychom vám to tady mohli ukázat. Já bych chtěl nejdřív začít tím, že vám ukážu, jak vypadá to divadlo. Určitě už jste v divadle byli, takže vás nějak zvlášť nepřekvapí, že jsou tady sedačky a pódium. A jak vidíte, to pódium je docela velký. My si samozřejmě uvědomujeme, že pro děti by to byl velký stres. Takže si teď určitě říkáte, jak jsme si s tím poradili. No, poradili jsme si s tím tak, že rozbijeme všechny ty věci, které by děti mohly stresovat. První věc, děti sem do divadla přicházejí s vámi. Tady si sednete s dětma, dáte si je na klín, nebo potom, až začne program, tak je pustíme normálně do prostoru. Když přijdete s dětma sem do divadla, nemusíte si jít hned tamhle sednout. Můžete jít až tady k těm schodům, po těch schodech vyťapkat nahůru a stoupnout si tady nahůru na tu stage. Takže všechny děti mají možnost, než cokoliv začne, jít se tady postavit a užít si ten moment, že koukám na všechny ty rodiče a že jsem tady takhle vysoko. A jaký to vlastně je? Teď vás možná zajímá, co tady ze zhora uvidíte. A neuvidíte tady jenom tohle, samozřejmě budou tady nějaký dekorace, ale bude tady i jeden mikrofon, takže kdo by chtěl, může si do toho mikrofonu zkusit promluvit nebo zaspívat. Takže co všechno se tady bude dít? Děti tady budou tancovat ty vlastní vystoupení. Vedle toho tady budeme dělat nějaké společné aktivity. My, rodiče, vy. Budou tady do toho vloženy nějaké představení. Já budu tancovat s dětma. Vůbec nemusí děti zůstávat sedět na místě. Můžou být jak na pódiu, pod pódiem. Jak z toho vyplývá? Možná jste si představili teď nějakou štítka a poupěnku nebo něco takového. Tak ano, je to tomu blízko. Nechceme divadlo, chceme show, chceme pozitivní zážitek. Takže já vás moc zvu a uvidíme se 25. května tady v divadle Bravo.